jsem to dostala, nebo... Jo, už si to dostala. Terezo, křou paperej. Ale já nemám brambulky. Jo, já jim tady nemáme. Mám. Dej mi brambulky. Dobrou já. Chuť. Jo, díky. Ježišmar. A babička! No, ahoj, babi! Náš star! Co? Náš star! Náš star! To jsem já, Jolanda, cikánka! Čaute, dneska opět si dáme League of Legends s rodinkou jako každý týden. Když tady jste poprvé, tak tady mám svoje dvě neteře, ségru a mamku, abychom si zahráli nějaký ty normálky. Nazdar. Ahoj. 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 Výborně, jak jedna rodina. Mamko. Noho. No. Proč to mám ve okně zase? Jako, to se ptáš mě. No. A co chceš, co ve okně? No proč je to takhle blbě nastavený zase? Jako já, jako co? No je to ve okně. Koho tam budu mít? Jakým okně? Ne, no prostě v malým okně. Nemám to přes celou obrazovku. No ale to je mě putná, oh! Jak to máš ty. Dobrý no. Já myslím, že jsem tvůj syn. Tak já ti to mám mít spravit, nebo co? Ne, ale mělo by ti na tom záležet. No tak mě na tom záleží, ale to je všechno, co ti povím. Řekla jsi, že tě to putná. Teď babička neumí skoro ani otevřít TeamSpeak. Nebuď drzá. Pavle? Proč máš špatný runy? Já nemám špatný runy. A proč má ta Katarína špatný runy? Protože je hloupá. Ten Veigar má dobrý, než je soudu. Ty seš Teresko chytrá, čověče, jak tohle. Z tebe něco bude. A co? Nevím, něco velkýho. No. Nejlepší hráč Luxky. Terezo, neštěkej. To je no. Haf. Hele, Bondě, jde tady zabít. Pavle, hele, Bondě, tady v mid jungle, pojď ho zabít. No. Jo. Ne, mami. No. No tak asi to je druhý jungler, ne? No, jako ale jo, no. Ale jak na naši červený. On tě abuzuje, hajzel. Denny, ale Ignite nepotřebuješ. No, určitě. Ty vole. Kingska je na botu. Flash do mě? OK. Já mám lag. Nemyslím, já taky. Terry, já taky. Se to seklo. Já taky. Mami, já taky, mě to nechodí. Už dobrý, jsme se flashli v obědě. Já musím vyvolat Tibr. Ty dali z toho do lesa. Jdeme Tibrse. Máme tady toho Veigara. Svek flet. Hele, už je tam zase, Denny, běž jí tam pomoct. Co? Jo, počka, jo. Ježišmarja. Ne, moje máma. Běží mu naproti. O bože. Běží mu naproti, prožej mu kožich, pojď. Zebral mě tu. Ne, ona je tady ještě Katarína. Pojď tu, zabijem ještě. Tak tu nedáme nemáš, na co čumit? To nevadí. Oh, já to, hele Denny, můžu si to změnit na tady ty čtyři. Denny, dívej se na mě, já si to za ta Katarína. Denny, dívej se na mě, já si to budu měnit. No tak já si to měním, hele. Mami, hele. Vidíš, už jsem jiná. Jak to? Bye, já fakt jde to. Do prdele! Našla jsem, že jo, jasně. To... Já jsem se změnila. Jo. Ne. A mám, já mám tu výchrovou. Pěkný outplay. Ta výchrova se mi líbí. Že máš? Tu výchrova, tak jo, jsme skoro za chvilku mohli začít. Ne, já si můžu vybrat co? Ze čtyř. Rankedy. Tak jo, jasně, no. Trochu. Rankedy budou tak easy. Mami. Já vám jdu pomoct. Hele, už jde po mně za... už běží, mamko. Dobře on si ho objevila. Zase na červenou. Nebo já ho tam načapu hajzla, chlupatýho. Ne, nechoď tam! On skočí na tebe! Hoď! Pěkně, si outplaynula jak malýho medvídka. Já vůbec teda nevím jak, člověk. Kočičáka. Ne. To by miska mal... taky zabila někoho. No tak já ty vole, ty lagy. Ty babičce. Pavle, můžu babi, jdu ti tam pomoct. Tak pojď.
Já tady, ještě hoď po něco. Jdu. Denny, mám blesky. Ale ne, já ji zabiju. Já ti ho nebudu zabíjet. Tak pojď jako, že pojď do něho. On utekl. Ne, neutekl, on je tady. Ne, mami, nezabij. No ale musíš mu to dát spray u tebe. Tak ho zabij, ale dělej, no. O ne. Jdu je ze zadu. Jo, pojď, mami. Pojď, pojď se, jak mají málo. Já tam jdu taky, ne. Pavle, to bylo? To jsem přesně doufal, že takhle dopadne. Oni to... Oni dali zase stranu. No, ach jo. To bylo rychlý. Musíte víc feedit. Sakra. Dobrá práce, mamko, každopádně. Já? No. Tak jistě, jungler je nejdůležitější. Takže, babi, dám ti honor jenom když vyvěštíš budoucnost, jak... Zítra dostaneš na prdel. jako fakt? No, jako fakt. Tak jako fakt, ona sama ti dá. Co tak třoupá, co to máš? To jsou zase kotlíkovky. Ne, ale já jdu s porta. Já půjdu sa lera. Co to je za značku? To je nějaká... Terko, řekni naprosto čus. Ne. Řekni to. Řekni naprosto čus. Ne. Prosím. Ne. Tak já ti ten skin refundnu. Hele, on ti ho zebere, honem to řekni. Mami, proč? Já nevím, tak to řeknu já, ne, to je jedno. Jo. Ne, to musí říct ona chroupe bramburky. A jo, no tak to řekni. A mně se nechce, mami. Proč? Ach jo, nastav si u ní hlasitost na 200%, ať zandá smr, ty vole. Teresko, chroupej. Jo, ale mě došli. Máte horší internet, tak já. Řekni naprosto čus, co je to? Naprosto čus, co je? To je příjemné. Hergot, to je příjemné. Pavle, ještě hele, jo. Už veš mi to chroupá, no pomůžte jí někdo s těma bramborama. To má sněrený. To je hrozný. Pavle! Víš, že on mi neodpovídá. K-S-U-P, K-S-U-P. Terezo. To je dobrý, nám tady dělá ASMR. Oh, fuck. To nebaví hra, když vy nepřijdete nikdo. Jo, já bych ráda přišla. Ale, no, ale taky tam snad vidíte, ne? Tak proč nepřijdete? A babička má co dělat sama ze sebou, dítě. Jo, já jsem slabá jak čají. Ona je první level teprve. Vyhoď to. Vyhoď to s ním z poslední. Já už jdu zase pryč. Pavel to potahá. Když Pavel mě všechno sebral. No. Já, bez mě bys si nedala ani prd. Ale dítě, já jsem si stejně nedala. Dostal si XP. Zabitaj tohle, ten tě nemůže zabít. Hitky poberu. Ne, to ve vodě tak hitky. No, toho zabij. Dítě, já jsem slabá jak čajík. To je jedno, on jenom utíká, on je slabší, já ti s ním pomůžu. Mě ho zase sebere, tak mi ho, což běž doprčit. Počkej, jak já ti pomůžu s tou žábou. Já se na to můžu vyprdnout. Co? Tady tu žábu pojď. Mě všechno vyžereš. Já jsem měl stejně dojem, že z toho nedostaneš XP. No, já aspoň mám dvojku, no to je bída teda. Mamko, běž do lesa. Ale já se na štejka žele. Já ti pomůžu, ale utíkej. Já... Ježiši. No, díš, aspoň mám tohle. No. Pěkně jsem ti ho nabejtila, co? Jo. Proto s tebou tak rád hraju. No jo. Ty vlastně hraje. Může bučko? Ne. Já už jsem se konečně trošku zpamatil. Mami, tak to je šváble, ale já tady... Serezné za 26 vteřin. Se tady měla babička, měl bych tak krásný kill, protože to by mi to nevyžralo. Jo, jasně. Pince nebacha. Měl full HP, už nemá, smír se s tím. My si asi uděláme ty vole vlastní emotikon, který se bude jmenovat Ajeji.
A jej, to jsem se bála. Jasně, Pavle, že? Proč taky ne? A. Máš tam Fioru na topu, běž si no, pro No, jdu si pro tu Pentu, no. Běž si pro Pentu, dělej. Celá postraná strachy, už zdrhá. Ale musíš rychle, protože... No už, bude... no jo, 7 vteřin. No dělej, pojď! Ježišmarja! No dobrý, to stejné, že já se možná. Ne, ona to zastavila! Ježiši, to je milý to. To je svině. Ale vyplejtvali ultiny. To je dobře, díky mamko. Ultinu na mě dala. Vůbec jde pro Pentu. Jo, jdu si pro Pentu. To nehrozí. Ne. Je problém. Já musím tady tohle prodat. Ne, teď jsi prdělu tady. To je! Ukončete to, nechci to hrát.